Tohle jsou Sam a Mou, moderní superhrdinové. Tedy skoro. Společně mají všechny superschopnosti. Umí zmizet, tancovat jak profíci, číst myšlenky, nebo dokonce ovládat město. Ale každý zvlášť, to je úplně jinak. Místo legendárních hrdinů jsou to mistři katastrof. Poloviční superhrdinové. Nový seriál od pondělí 6. března v 18.55 na Disney Channel.